Testuju, kouknu se. Jestli vypadá dobře a můžem. Tak na zdraví. Na zdraví. Ahoj. Ahoj. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v transu, dalšího trans příběhu. A dnes přijala mé pozvání Ashley. Ahoj. Ahoj. Ashley bude určitě mnoho z vás znát z televize, protože Ashley ukázala obrovskou odvahu a šla do pořadu, máte slovo, Michaely Jílkové, bojovat za trans lidi. Byl tam i prostě postrach Petr Weiss a tak a bylo to asi drsný. Jo, to je ono. Já jsem se o tebe nějak dozvěděla, že ty jsi tam byla vlastně omylem, že jsi vůbec nevěděla, že tam jdeš jako host. Jo, a jako on mě tam pozval právě Krištof, který tam jako... Krištof Stupka. Krištof Stupka. A tenkrát, když mě jako pozval, tak já jsem byla právě na jedním drag show a úplně jsem mu jako nerozuměla, protože už hrála hudba a takhle. A já jsem teda, jako, on mě teda pozval, prostě, jestli nechci jít do Máte slovo k Jílkové a já jsem říkala, jo, to by bylo skvělé. A myslela jsem, že prostě tam budu v publiku, normálně, že tam ani jako moc nebudu nic říkat. Spíš pokud se mě tam někdo jako zeptal, jak tam mají vždycky tu pasáž, prostě, že tam dají ten mikrofon divákům na jednu otázku. Ale pak jsem jako zjistila... Až teprve ten den natáčení, když jsme tam jako přišli večer, tak já jsem tam totiž nejdřív přišla k infu, že tam prostě jdu na ten pořad. Tam mi jedna paní dala prostě vypsat lísteček o tom, jako, kde jsem a takové další informace. A pak když tam přišel ten dramaturg, který mimochodem byl podle mě jako fakt skvělý, protože jako, já jsem se s ním i mimo... A natáčení tam chvíli bavila před tou show a jako fakt jako byl skvělý a hodně jako preparoval jako trans lidi, se mi zdálo. A pak jako mi nakonec řekl, že to ocení potřeba, že to jako vlastně nepotřebuju, tak jsem se na něj zjistila jako ok, tak to byla asi nějaká mílka nebo něco. No a pak, když nás pustili do šaten, když jsem nabal s Krištofem, tak on mi tam ukázal celou tu mapu, kdo kde sedí a takhle. A já jsem tam najednou viděla sebe, jak tam sedím za veřejnost. A v ten moment jsem jako začala docela trošku lehce panikařit, protože jsem si prostě říkala, že ahoj, to musím být na to nějak připravená. Prostě nějaký argumenty nebo něco, cokoliv. A já jsem prostě nebyla, no. Tak mě tam jako Krištof nakonec trošku jako uklidnil. A já jsem pak byla v pohodě, no relativně v pohodě. A... Už to asi nešlo zrušit. No právě, no, jako už jsem se z toho nemohla vymotat. To by jako fakt bylo takový blbý, no. Já se přiznám, že já jsem se tam zkoušela vetřít místo Ashley, že jsem se o tom dozvěděla, o tom natáčení, když jsem tady s tím panem dramaturgem si telefonovala, ale už bylo pozdě v tu chvíli. Už to nešlo jako změnit, už to bylo někde jako vypsaný v nějakém programu, kdo tam bude. Mm-hmm. Tak snad příště. Tak, no. Ale nevadí, jako, já si myslím, že jsi to zvládla úplně jako bravurně. Yeah. Že, a na to, že jsi vlastně... A ono to je tak někdy lepší, když člověk není jako připravený, mm-hmm. Že, jo? Že byste si akorát stresovala před tím, jako, co mm-hmm. bude a teďko tě tam takhle do toho hodili. Asi jako jo, no. Já jsem jako... Ze začátku jsem byla hodně nervózní. To se jako, když jsem dostala poprvé to slovo, tak jsem byla strašně nervózní a myslím si, že jsem mi lehce koktala. Ale nakonec jsem se jako z toho dostala a byla jsem ráda za to, co jsem tam řekla a myslím si, že jsem měla docela i dlouhou dobu jako mého jako proslovu. Myslím si, že jsem tam mluvila dokonce 10 minut nebo nějak takhle v kuse. Ale je pak jako škoda, že jako, já jsem tam sice, ta hlavní pointa, co jsem tam jako řekla, bylo v podstatě o tom, že chtěla jsem se tam vysvětlit ten důvod, proč jako trans lidé mají takový jako lehce nebezpečný život. Že spousta lidí, aspoň co jsem jako takhle se bavila o tom s lidma, tak si jako prostě myslí, že ježiši, to je tak jako strašně hrozný, ta míra sebevražd a takové, to je jako něco strašného, že jo. Ale oni jako prostě nechápu to důvod, že to není o tom, že bohužel lidi můžou spáchat tohleto, když jsou trans, ale je to spíš kvůli tomu, jak je společnost jako vnímá, že já jsem osobně strašně jako teďka šťastná, žiju úplně skvěle a jsem za svůj osobní život strašně teďka jako vděčná. Ale je to jen díky tomu, že žiju, jako ta moje
vlastní koule, jako společnosti, tak... Společenská bublina. Bublina. Koule společnosti. Seriál. Nový výraz, pohledu tomu říkat koule společnosti. Dobrý, jo. A prostě tými bublině jsem hodně jako spokojená, všichni mě vzali úplně skvěle a i v práci, nemusela jsem dokonce měnit ani práci a nezažila jsem v práci ani žádnou jako šikanu, nebo ani tu pasivně agresivní šikanu, nic takového. Prostě jako všichni mě tam berou jako ženu, za což jsem prostě ráda, protože já jsem tam prostě nastoupila před tranzicí. A znali mě tam před tu tranzicí jako v podstatě celý rok. Takže jako toho jsem se strašně hodně bála, ale nakonec v práci úplně všechno úžasný a takhle, co se týče ve zbytku osobního života, tak taky přátelé s tím byli v pohodě a aspoň některých mi záleželo. Je sice pravda, že jsem jako o nějaký přátelé přišla, ale zase na druhou stranu jsem našla spoustu nových přátel a jsem za to prostě vděčná a tím pádem jako prostě teďka vůbec nemám žádný sebevražený sklony nebo jako prostě necítím se depresivně, spíš právě, že naopak si teďka poprvé v životě užívám skutečně ten život. A o tom to je, že prostě být trans není nic nebezpečné. Ale co je nebezpečné, je to, jestli ta společnost je bigotní nebo ne. Já teď strčím nad palmu odkaz na i vysílání na ten pořad, kde si nás takhle byla reprezentovat a k tomuhle tomu všemu se postupně dostaneme, k tomu tvému příběhu. Ještě se tě zeptám, jestli jako měla s tím nějaký problémy potom s tímhletím druhem slávy, jakože ti pak, protože ten pořad měl obrovskou sledovanost. Je, a on mi pak i volal ten dramaturg z České televize a zeptal se mě právě, že jestli můžou sdílet video, kde prostě tam sekvence videa, prostě, kde já tam mluvím a myslím si, že to video mělo nějakých 10 minut nebo nějak takhle, nejsem si už jistá. A jestli to můžu sdílet na jejich facebookové stránce, máte slovo. A já jsem v začátku řekla, proč ne, že jo, protože jsem si prostě řekla, to, co jsem si řekla, že to, co jsem tam tenkrát řekla, bylo vlastně fajn a bylo by celkem fajn, kdyby to spoustu jako trans teenagerů jako vidělo z toho důvodu, aby se jako nebali, protože já sama si dobře moc pamatuju, že jsem si poprvé uvědomila, že jsem trans, byla jsem jako tenkrát teenager, jak jsem se strašně hodně bála. A doufala jsem, že tohle to by jim jako takhle pomohlo. Ale pak jsem toho docela litovala, protože jako dostalo to i velký pozitivní feedback, ale taky se tam našlo hodně negativního feedbacku. Promiň, ještě já se omlouvám, ale já vidím, že crnká ti do toho mikrofonu ten tvůj přívěsek. Promiň, taky doufám, že tam teď nějak nebylo moc. Když to tam bylo slyšet, tak se nedá nic dělat už. Dobrý, v pohodě. Mohla. Ne, to jsi nemohla vědět. Já jsem si to teď všimla. A co se tam stalo, bylo to, že tam začal komentovat spousty takových starších lidí, kteří jsou hodně aktivní na Facebooku. A začali tam říkat fakt jako nechodní komentáře jako o mě, ale vůbec i o trans lidech. A já jsem tam ze začátku se začala jako zpátky docela bojovat s tím, že jako prostě jsem se tam nenechala od nich nechat nadávat a takhle. A prostě jsem jim tam jako řekla, že jako na rovinu, co si jako o nich myslím, o těch jejich bigotních názorech a takhle, že jako to, že vy takhle naopak jako ubližujete ostatním lidem. A že to může skončit vraždou. Jo. A to už teďko se nám tady ukázalo na Slovensku. Právě, no. A co bylo jako hrozný, tak jako častokrát jsem tam četla komentáře typu, no byste nezažili skutečnou jako chudobu, pohromu, válku, tím pádem máte čas. Jako kdyby oni ano. No jako, právě. Že prostě oni teda jako zažili nějakou pohromu. Právě, lidi, jako to mě nejvíc zastalo. Že naopak si myslím, že lidi, kteří si prošli něčím těžkým v životě, tak by měli pochopení jako pro nás. Přesně. Jako to byly prostě jako většinou ročníky typu 50. 60. let, a takže jako prostě ty nezažili druhou světovou válku, nic takového. A nejenom tam prostě mi tam psali jenom, vy byste si měli zažít válku, abyste na takovýhle blbosti už přestali myslet, že jako máte dnešní mládež, má příliš mnoho času na myšlení jako těch krávovin a tím pádem takové jako existují trans lidi, což jako, já, mě to fakt jako naštvalo, pamatuju se, jak mi to docela jako zničilo celý víkend
Ale na druhou stranu, jako mě to sice zničilo víkend, ale spíš jsem se víc bála, co když si to přečtou právě nějaký ty trans teenagery, ty komentáře a jak na to budou oni reagovat. Na druhou stranu a zase vidějí tebe, vidějí tu tvoji odvahu, to, že tadyhle tyhle věci se dějou, to nějak víme, že jo, v tom online prostoru, na to je vlastně, ono to je ve finále, já jsem slyšela teorie, že to je hrstka lidí, jo, že vlastně tady s náma v České republice, že je 10 milionů lidí, ale tyhle těch aktivních hejtrů na těch sociálních sítích jsou řádově tisíce. Jo, že to je vlastně jako úplná minorita, ale prostě máme to tady takhle nastavený, že zatím... Ale ono se to jakoby postupně jako mění, jo. Teď vlastně i v souvislosti teďko s těma vraždama v Bratislavě a v souvislosti s tím, jak jsme tady měli tu... to velké shromáždění na Václaváku, i když to už asi, když tenhle díl bude venku, tak už uběhne nějaká doba, protože si myslím, že to bude tak za 3 týdny. Tak tam někdo vyhrožoval, že konečně aspoň budou něco jako, že budou všichni na jednom místě, že budou moc postřílet, no a už si pro něj policie přišla, jo? Jo. Takže jako myslím si, že ty věci se daly nějak do pohybu a že ta policie teď už taky začne jednat a že to není prostě OK. Ne, jasný, no. To jako rozhodně, jako právě, že když se stala ta vražda, ty dvě vraždy v té Bratislavě, tak jako já jsem byla aktivní na Twitteru, ale právě, že pak ta reakce jde na to, když jsem jako viděla, co dokázal spoustu jako těch bigodních lidí jako říct, tak to mě fakt tak naštvalo, že jsem si prostě ten Twitter zrušila. A jako deaktivovala jsem si a prostě už tam jako teďka nechci chodit, protože jsem si uvědomila, že prostě můj reálný život je mnohem takový jako lepší, než v podstatě to, co zažívám na internetu. Že jako to, já jsem si fakt uvědomila od té doby, jak žiju, tak jak jsem vždycky chtěla žít. Tak ten můj skutečný život je nevím lepší. Ale prostě na tom Twitteru jsem jednou jako četla, že si tam prostě začala už jako vymýšlet jako věci o tom, že prostě queer lidi za sebe dělají obyčejné oběti jako vždycky a že to není nic vážného a přitom jako prostě to byla vražda dvou nevinných lidí. Kvůli tomu, jako kvůli tomu, že byli queer, jako přesně, žádný jiný důvod. Přesně, ten vrah dokonce udělal to svoje manifesto a ještě se ten bar několikrát předtím vyfotil a takhle všechno tohle to. A bylo to prostě plánovaný a oni z toho chtěli vydedukovat úplně nějakou jinou blbost, jenom aby prostě queer lidi nebyly obětma a takhle. A jako, když jsem tam pak viděla různý ty komentáře, co k tomu dokázal napsat, tak to bylo jako fakt takový ten můj vrchol a řekla jsem si, že jako si musím alespoň něco to dát jako pauzu. Já Twitter nepoužívám a je to kvůli tomu, že já jsem takový hodně vizuální člověk a jakoby je to na mě jako jsem trochu boomerka, že mám ráda Facebook, ale mám účet na Twitteru, mám účet a sleduju tam jeden jediný účet na Twitteru a to je Dana Skaliová, kterou tě to zdravím, protože vím, že se tady na to možná kouká a dám odkaz taky na Danu Skaliovou. To je česká transžena, která sdílí prostě různé věci o té tranzici na Twitteru. Je tam velmi úspěšná. A určitě tohle doporučuji. Je to to jediné, co já na Twitteru sleduju. Takže jinak ten Twitter mě nějak vůbec jako neoslovil zatím. A teďko dneska včera Twitter převzal Elon Musk. Jsem taky říkal, že se to možná už ani jako nevrátím. Uvidíme, třeba to bude fajn, třeba ne, jako Elon Musk je osoba naprosto nevyspytatelná, takže... To je pravda. A je schopný otočit jako dvakrát za hodinu, jo, takže uvidíme, co se stane. Ashley, a já vždycky tady na začátek, tu už je takovej prostě tady šablona, mustr, že já vždycky na začátek probírám s lidma, co dělají v životě. Co ty děláš? Čím se živíš? Já pracuji v Siemensu. Je to v podstatě kancelářská práce. Přesně jako pracuji v týmu Software Asset Management, takže my máme jako na starosti prostě... A Siemens to je na Zličíně? Nebo? Na Studulkách. A my máme jako prostě na starosti všechny jako zaměstnance v Siemensu po celém světě, aby měl jako licencovaný softwarový programy a takové. Takže jako je to práce, kde primárně využíváme jen angličtinu a němčinu a jenom mezi sebou v týmu se bavíme, když tak česky. Ale jinak je to práce relativně pro mě OK. Je to sice kancelářská práce, ale mě to nevadí. Spíš jsem jako s tím docela spokojená. Máme 4 dny
a home office, takže jako v týdnu. Takže pro mě to je úplně skvělý a co se hlavně týče kolegů, ty jsou jako úplně úžasný. Takže já jsem se svým jsem hodně spokojená a jsem hlavně strašně ráda, že jako jsem tam nikdy nenarazila ani na nejmenší jako náznak, že by mě tam někdo nesnášel, jako, že kvůli tomu, že jsem trans nebo nějak takhle. To se tam prostě vůbec neděje, všichni jsou úplně jako skvělí a takhle. Já už jsem o tom tady říkala, že to je takový jako paradox, že prostě ty nadnárodní megakorporace jsou takovýma oázama prostě klidu a oázama bezpečí pro trans lidi v České republice, že vlastně jako prostě fakt nějaká takováhle korporace je místo, kde se člověk může cítit nejvíc sám sebou. Já jsem tady už v tomhle křesle měla Richarda Stonavského, viceprezidenta Vodafonu, který o tom mluvil, jaký tam mají přístup. Já jsem třeba taky teďkon vlastně, je to vlastně korporát, dělám ve velké americké technologické firmě, Pure Storage se jmenuje, taky to tam je úplně jako fantastický ten přístup všech. Takže to jako ty zahraniční korporace tady dohánějí to, co prostě česká legislativa, český stát, s čím jako pokulhává, jako svítí na tu cestu, jakoby. Byť můžeme jako ty korporace různě kritizovat za spoustu jiných věcí, jako prostě, nevím, oteplováním počínaje. To jo, ale... Ale v tomhle, v téhle věci je to úplně prostě fantastický. To určitě, no. Jako, nemyslím si, že... Jako, já jsem osobně neměla žádné jako zkušenosti, předtím jsem pracovala jenom v Alze, v call centrum pro anglicky mluvící zákazníky a to bylo něco strašného. Tam jsem byla 13 měsíců a stejně za těch 13 měsíců jsem tam byla jako veteránkou. Ale jako slyšela jsem... A to je teda česká firma, jo. A oznamuju to, vím, ale jako jestli byl tam velký rozdíl mezi takhle českou firmou a Siemens německá, že jo, Werner, je to obrovský jako rozdíl. Jako já jako myslím si, že jako na kameru asi jako nemůžu moc jako trštelkovat, ale jestli můžu aspoň něco říct, tak ji nedoporučuji. Svoji osobní zkušenost asi říct můžeš, jako když mi říkat něco žalovatelného, vyzrazovat nějaký firemní data a tak, ale můžeš říct svoji osobní zkušenost, jako, to určitě můžeš. Moje osobní zkušenost je, že jsem se tam cítila fakt každý měsíc čím dál víc mizerně a dostávala jsem čím dál víc práce a zároveň nám pak i snižovaly platy. A jako zaměstnavatel Alzu vůbec nedoporučuji. Je to úplně něco strašného a je to prostě rozdíl jak den a noc mezi tím Siemensem, že to Alza se Siemensem vůbec nemůže v tom sem srovnávat a už vůbec neplatem a takové. Mm-hmm. Že je to prostě někde jinde. Takže Siemens, super, děláme reklamu, nic nám za to neplatí. Siemens je, nebo nevíš, jestli je členem Pride Business Fora? To vůbec nevím. Nevíš, zjistíme a když tak doporučíme, že by se mohli stát členy, když už to tam mají takhle dobře našlápnutý. Máte tam nějaký takový programy pro LGBT lidi, nějaký akce, ty ERG, jak se tomu říká? Přímo ne, ale jako pamatuju si, že jsme tam jim párkrát dostali jako newslettery jako o LGBT lidech a o hate speech a takhle. Ale to bylo jako právě, že co se to ví, jako newsletter, který tam jako dostáváme. Jako přímo tam, kde já pracuji, technicky to není jako Siemens, ale je to v podstatě společnost, která dělá služby pro Siemens, ale jmenuje se jako také Siemens SRO. Mm-hmm. Ale technicky to není ten německý Siemens. My prostě pro ně děláme služby od všem možného. A Ashley, a když nechodíš do Siemensu, co ráda děláš, jak ráda trávíš volný čas? No, jinak jako ráda trávím s přáteli, s mojí přítelkyní taky. Bohužel tam ještě žije v Havlíčkově Brodě, takže jako plánujeme žít spolu, ale ona ještě studuje v podstatě a je jako budoucí učitelka na mateřské škole. Havlíčkův Brod není zase nějak ne, na druhé straně země. No právě, jsou to jako 2 hodiny jako cesty vlakem a vydáme se tak. Já jsem myslela, že i méně než 2. To je tak hoďka. Jako Rachel, že tam jede za hodinu 45 minut, ale to jsou vždycky nějaký ty spoždění. A... Počkej, si to možná pletu s Českým Brodem. Je. Já jsem si to spletla s Českým. Pardon. To je pořádka. Ale tak jako vídáme se takové jako přes víkendy, občas jednou za 2 týdny nebo za 3 týdny. A pak jsem říkala, ráda trávím čas s přáteli. A pak jako osobně, když nemám nic co dělat, tak ráda hraju počítačové hry. No.
A pak taky jsem se také začal trošku věnovat. A co hraješ? Jestli to není tajemství. Já to nebudu znát, já jako nehraju. Já ne, hraju hry jenom se spíš synem. Jako ten, kdo to bude vidět, tak se mě za to bude smát, ale jako teďka spíš neustále hraju jako Vovko. To je World of Warcraft. Jo, dokonce i vím, co znamená. Takže jako no, a já ještě hraju to starší jako verzi, oni jako teďka Vovko Classic, což je jako 15 let stará verze, takže takhle no, si připadám jak nějaký internetový boomer trošku. Ale a jako já to právě hraju s přáteli, se kterými jsem se takové seznámila přes internet a prostě baví mě to. Oni jsou ze všech jako z různých jako států, někteří jsou z Norska, jedna holka je z Islandu a pak taky z Německa a takhle, takže jako prostě všichni jsme takové po celé Evropě a prostě baví mě to, ta hra a hlavně to hraní s nima. A pak ještě co jako dělám krom her, tak teďka jsem se začala soustředit spíš taky jako na moje vlastní zdraví, protože jsem se jako uvědomila spíš jako na kardio z toho důvodu, že teďka jsem zrovna nedávno oslovila 26 let a uvědomila jsem si, že jsem jako docela chcípák. Jako po tom covidu, jak všichni jako by na home office a takhle, nikdo skoro nikam nechodil, tak jsem se jako najednou uvědomila, že fakt nemám moc velkou výdrž, takže to jsem se teďka od září snažila jako napravit a už jsem docela udělala podle mě velký pokrok. Takže jako doma běhám a pokud nemám čas na běhání nebo náladu nebo nějak takové, tak když tak chodím na procházky, na další procházky. Tak a my jsme tady v tranzu, takže otočíme list. A ty jsi teď řekla, že ti je 26, já se vždycky na to tak jako se snažím nenápadně zeptat, já si myslím, že to je jako důležitý pro kontext, byť jako není asi úplně fajn se dámy ptát na věk, ale tady v tomhletom případě si myslím, že to jako je důležitý pro diváky. Vzpomeneš si, kdy jsi začala nějak pocitovat, že je s tebou něco jinak než s ostatními lidmi? Jo, tak to je jako dobrá otázka. A to přímo první pocitování, já jsem to v dětství přímo jako nevnímala. A jedna youtuberka, kterou já jako sleduju, jmenuje se ContraPoints, to právě... To je moje nejoblíbenější youtuberka, jo. Prosím vás. To jako tady teď dám podcast a tam všichni děte povinně a to je jako... Jo, já miluji taky ContraPoints. Já jsem jako... To je můj jako největší vzor. To jo. Je jako člověk, kterýho já nejvíc obdivuju. Přesně. A já jsem viděl všechny její videa a ještě několikrát. Jako... Ty její videa jsou dlouhý, oni jsou některý 2,5 hodiny klidně. No hlavně ty novější jsou jako takové právě, že delší, ale ty nejstarší tady tam má, ona tam už nemá úplně ty první, protože ty a jako... Ty pre-transition už tam jako zmizly. No, kluka. Ona je právě, že jako nesmazala, ale skryla je z toho důvodu, že jako nebyla prostě, jako prostě jí to dělal tu gender dysphoria, když se kouká na ty starý videa. Ale pak jsem se koukal i na různý, když byla na nějakých podcastech s někým. Tak jsem se tam koukal na ty jako videa a v jednom podcastu úplně řekla jednu větu, se kterou jsem naprosto rezonovala. A to bylo to, že pro ní vyrůstat jako dítě nebyl žádný problém, neměla žádnou jako, prostě dysforie a takhle. A vyrůstat v pubertě, to bylo pro ní naprostý peklo. A já s tím naprosto rezonuju, protože když jsem byla dítě, tak jsem se prostě hrála jak s holkama, tak s klukama, hrála jsem jak holčičí, tak klučičí věci a všechno tohle. To prostě nevnímala jsem ten gender nějak jako pevně definovanou věc. Ale jakmile pak začala ta puberta, tak ta společnost se k tobě začne chovat dost jinak. A pak taky přijdou ty prostě změny na tvém těle. A to si pamatuju, že já jsem prostě pocitovala tu strašnou dysforii, ale nechápala jsem proč. Protože v té době jsem ještě ani jako o translidech neměla žádný jako info, protože hlavně tam, kde jsem vyrůstala, tak jako... V jakém věku teda tak zhruba tohle bylo? Tohle to bylo tak jako... Poprvé, když jsem cítila nějakou tu gender dysforii, tak to bylo asi od 11 let. Mm-hmm. A dokonce v té době jsem si nechala narůst jako delší vlasy. Měla jsem je až nějak takhle. A pamatuju si, že mě tenkrát i docela dost lidí si jako spletlo se s holkou. Ale mě to tenkrát ani jako nějak nevadilo. A říkala jsem si, jako, že
prostě, že mi to nevadí, no. Což najednou teďka, když se koukám na to zpětně, aha, to už dává smysl, proč mi to nevadilo a takhle. Ale v té době jsem prostě o translidě nic neviděla, ale pamatuju si, že když jsem viděla například, jsou nějaké jako filmy nebo seriály, kde prostě existuje to, že si nějak dvě postavy vymění těla, že muž a žena se jak vymění. Pane, vy jste vdova třeba, to už je český film, teď nevím, jestli ze 70. nebo 80. Tak to neznám. Tohle bylo, jo, jakoby asi jeden... My jsme tady někde probírali s nějakýma kamarádkama, jestli to je jako první, jako český filmový produkci, to možná byl jeden z prvních, jako... A to bylo jako z sci-fi, no, mm-hmm. Že se tam někdo narodí a najednou je prostě v ženském těle. Už si nepamatuju tu zápletku, jak to tam bylo. Hraje tam Janžurová, myslím, a takhle. To je klasický český film z téhle doby. Jasně. Ale něco takovýhleho. Ale každopádně vždycky, když jsem viděla něco, nějaký takovýhle médium, tak jsem si uvědomila, že najednou mi to prostě vždycky zakořenilo v té paměti a že jako prostě zůstalo to tam až do dneška. A celou tu dobu jsem prostě nechápala sama sebe. Nechápala jsem svoje pocity a já jsem jako taky za to byla strašně hodně šikanová, protože jako chovala jsem se jako holka prostě na základní škole a to byl ten taky důvod, proč jsem byla hodně takhle šikanována a podobně, no. A tím pádem já jsem se pak jako i hodně jako skryla a na začátku střední školy jsem v podstatě za sebe vytvořila jako novou osobu, jako na přežití, abych jako znovu nezažila tohleto jako šikanu, ale jako cítila jsem se fakt jako mizerně. Ale co je jako nejhorší, že já jsem si fakt jako neuvědomila, že jsem trans, protože já jsem o trans lidech nic neviděla. Viděla jsem, že existují gay lidé a pamatuju si, jak tenkrát, když Aneta Langerová udělala svůj coming out, tak to bylo něco strašného jako na naší škole, protože najednou prostě ty homofobní a vtípky a všechno tohleto, ponižování a takové tohleto, to se najednou jelo úplně všude. A přijde mi to fakt šílený, protože když Aneta Langerová udělala nějak ten coming out, já si myslím, že jsem byla ve třetí, ve druhé třídě, nějak takhle. Na základce. Jo. A najednou si člověk jako prostě uvědomí, jak takhle malí děti dokážou být jako zlí a tohleto. A pamatuju si, že i jedna moje kamarádka dostává strašnou bídu za to, že se chovala taková, byla hodně svérázná a relativně se trošku chová maskulinně a takhle, a za to, ale ona přitom gay nebyla. Ale dostává prostě toho, takovouhle bídu, tu šikanu taky. A to mě fakt jako docela poznamenalo. A poprvé, když jsem se uvěděla úplně naprosto, že jsem jako trans, to je docela jako trošku zvláštní, no jako jsem se to dozvěděla, když Caitlyn Jenner udělala svůj coming out, což jako zrovna není úplně nejlepší ideál. Jako... Caitlyn Jenner jako kontroverzní osoba a já musím říct, že já jsem třeba v době, kdy já jsem se odhodlávala ke svému coming outu, tak jsem viděla to její video na tom předávání cen, jestli jsi to náhodou neviděla, toho Artura Ashe. Jo, jo, to jsem viděla tenkrát. A to byl pro mě nejvíc jako motivující věc, jako a která mi nejvíc pomohla v celé ty tranzici, a to jsem jako ještě nevěděla. V Caitlyn Jenner má trošku jako kontroverzní prostě politický názory, a jinak jako, aby jsme teda jenom diváky uvedli do kontextu, tak Caitlyn Jenner má za sebou vlastně dva takový jako úspěšný životy už v podstatě. Jeden byl, že se stala... olympijským vítězem v 10 boji v 70. letech. Byla jako obrovský jako hrdina amerického sportu. A což na tom byl vlastně jakoby ten bizár, že byla vlastně jako symbolem maskulinity. A potom jako v průběhu života se ještě dostala vlastně do té Kardashian family, že byla vlastně hvězdou reality show, protože vlastně ona byla ten otec v té rodině, že jo. V té reality show Kardashians. A vlastně Kim Kardashian máma, to ona žila, že jo. To byla jí jakoby manželka. No a pak udělala coming out veřejný a byl to jeden z nejsledovanějších, v tu dobu to byl nejsledovanější mediálně trans coming out na světě. Teďko mezi tím už jsme měli další takový, měli jsme Eliota Page, a měli jsme tu... ta holandka, youtuberka, co dělá make-up, teď mi vypadlo jméno. Ježíš, jo, a vím, kam myslíš.
Mickey, tak... Mickey Tutorials. Jo, ale opravdu jakoby Caitlyn Jenner v tu chvíli, kdy udělala ten coming out, tak byla jakoby nejprominentnější trans člověk, který kdy udělal coming out. Právě. Měla o tom rozhovor, bylo to všude ve všech médiích, bylo to prostě velký. A samozřejmě potom, jakoby, jak jako nic není černobílý, tak Caitlyn Jenner má jako hodně konzervativní názory, byla třeba podporovatelkou Trumpa a tak, takže jako spoustu trans lidí naštvala svým jako svýma politickýma postojema. Nicméně i třeba vlastně potom měla nějakou reality show, kde si povídalo víc trans žen spolu a to bylo taky docela fajn. Jakože prostě, no, nedá se to úplně tak jako smést ze stolu, no. Jak, ne, no, ale jak jsem přesně jako říkala, když Caitlyn Jenner udělala ten coming out, tak prostě média to všude jako vzali, že úplně najednou to byly fakt jako velký zprávy a já jsem v té době právě, že byla ve druháku na střední škole. A najednou, když jsem prostě viděla spoustu těch videí o Caitlyn, tak jsem najednou pak i dál browzovala prostě o tom, kdo jsou trans lidé a kdo další jako je jako, jako trans. A najednou, prostě když jsem, jednou jsem viděla dokument o jedné zpěvačce, jmenuje se Laura, ale nevím, jak pak dál. A ona je tak jako trans žena a právě, že je taková jako rocková zpěvačka. A viděla jsem právě, že dokument o ní. A tam, když jako všechno, tam prostě vypsala celý svůj život. A když jsem tam právě, že viděla tu sekvenci o jejím dětství a takhle, tak najednou spoustu věcí mi začal dávat smysl, který mi dřív jako v dětství nedával smysl a najednou jsem si to prostě uvědomila. A pamatuju si, že dokonce tenkrát v tom druháku mě bylo 17 nebo 18, nějak tak. Tak jsem i plánovala o to, že bych taky udělala coming out, že bych začala prostě žít jako trans. Ale pak na začátku třeťáku jsem dostala naprostý strach prostě z toho kolektivu ve škole a takhle. A že jo, prostě byla jsem transpuberták a neměla jsem... Věděl to o tobě někdo? Svěřila jsi se někomu ve svém okolí? Svěřila jsem se jim nejlepším jako kamarádkám dvou, ale jinak jako ve škole nikdo. Prostě svěřila jsem se právě kamarádkám, který jsem znala už od dětství, když mi bylo nějakých 10 let. A ty to jako podle mě i ty jak jako trošku tušili, protože ty právě znali tu moji jako feminní stránku. A prostě dávalo jim to smysl. Ale to bylo jako jediné. Pak jsem to jako postupem času se svěřila s pár dalšíma lidma, ale pořád jsem se k tomu neodhodlala a takhle jsem žila v podstatě 5 let, no. Jo, bylo mi teda 18, takže 5 let jsem takhle žila v tom, že v tom uvědomí, že asi nikdy nezačne ten svůj coming out, nikdy nezačne tu svoji tranzici a takhle. Ale nakonec, když začal covid, tak jednou právě že ty dvě kamarádky, se kterými jsem se takhle svěřila, pro mě udělali makeover. A prostě, když jsem pak viděla ty fotky a jak jsem se jako cítila v té době, jako v ten den, tak to bylo něco úžasného. Prostě jsem se cítila tak nehorázně šťastně, že jsem si najednou uvědomila, že já jsem se nikdy takhle šťastně necítila. Což jako z jedné stránky bylo docela smutný, protože jsem se uvědomila, jak jako strašně smutný život jsem do té doby měla. Ale na druhou stranu jsem si říkala, že je to úžasný, že aspoň jsem to pocítila. A tím pádem jako jsem si uvědomila, co bych měla dál dělat. Takže jako jsem se tím pádem rozhodla, že začnu tu tranzici. A ono, to je takové, jak to vlastně oficiálně začalo, to je docela jako vtipná storka. Já jsem totiž na Tinderu a našla jednu transholku a začala jsem se s ní bavit. A nakonec se z nás stali kámošky, ta mě pak i doporučila právě jejímu sexologovi a takhle. A máme v podstatě úplně teďka stejnou cestu, jako ty tranzice, že jako ona jen o rok napřed, ale úplně jako ta cesta je stejná a jako hodně mi pomohla, takže Taky jo, pozdravíme. jmenuje se Sam Tak ahoj sám. a je fakt jako úžasná. A šli, a teď výjimečně musím dát pauzičku, se omlouvám, nevím to krátce přerušit, já tamhle vidím, že možná je nějaký problém jako s místem, nevím proč, jenom Jasně. zkontroluji nahrávání, jestli je všechno v pohodě a Jasně. tak uděláme střih. Dobrý, tak jsme zpátky.
Nahrávání pokračuje, omlouvám se, mám novou apku dneska na nahrávání, tak tam něco tam se hlásilo, to jen potřeba zkontrolovat, že v pořádku. Tak a my jsme skončili u toho, že jsi někdy na Gimplu, že jsi se dala dohromady na Tinderu s holkou, která si tím taky prochází jo. A že... A to už právě, že bylo během covidu, to mi bylo právě, že bylo to v létě 2020 a právě, že já jsem se pak s ní takhle poprvé potkala v září. A ona mi pak dala i kontakt na sexologa a já teda, jako já už nikomu raději dal, nedoporučuju, spíš jako se snažím doporučovat brzáčkovou, pokud má místo, anebo pak ještě to jedno sexologa v Olomouci. Turčan. Jo, Turčan. Turčan a teď se nově vyrojil Tomáš v Plzni. Uh-huh. A ten tak je taky jako dobrý? Ten zatím s ním byl jediný problém a to je, že odmítá lidi, kteří, jo, kvůli tomu, jak ta sexologie je u nás hrozná, tak se jako se báli jít na sexologii, začali brát hormony pokoutně. A pak, když se rozhodnou, že to není dobrý, protože to prostě není dobrý, je lepší prostě být pod kontrolou jako lékařskou, hlavně kvůli endokrinologii, tak když přišli k tomu Tomešovi, tak je poslal domů. Že prostě odmítá lidi, jo, což mně osobně teda přijde velmi neetický. Nicméně, pokud se vám nestalo, že jste hormony už brali, ještě jste nikdy žádný hormony nebrali, tak je super. Tak jsou na něj samý jako dobrý recenze. Jasný, no. A hlavně, že má volno zatím, když se to tady zase rozkřikne. No. A Turčan v Olomouci taky většinou má volno. Takže to je... Tak aspoň to, no. Ale já právě, že jako chodím k Procházkovým a o něm se už tak jako několikrát mluvila. A vždycky jako co se o něm... Měla jsi slíkačku? Já měla. Musela jsi se slíkat. Tak pojďme. Jako to bylo přesně jako před tím, než mi schválil se HR tým. A to bylo ještě docela vtipný, protože já jsem původně měla mít hormony... HRT je hormonální terapie. A měla jsem mít původně hormony už nějak v březnu nebo v dubnu 2001. 2021. A jenže tenkrát já jsem právě, že dělala ty psychologické testy u Weiser. No a já jsem tam byla až moc upřímná. Takže jako dokonce tam byl nějaký IQ test. Jo. A tenkrát mi Procházka dokonce na to řekla, no ty testy nedopadly moc dobře. Jako máte docela nebezpečnou kombinaci s tím, že mi prostě řekli, že ta kombinace je vysoký intelekt a pak taky sklon k sebevraždě. A já mám, OK. A co kdyby, jako pak jsem si říkala, co kdybych byla třeba jako hloupá nebo takhle. Ale jako takhle mi v podstatě zakázal hormony a dal mi v podstatě povolení na matriku, na změnu jména, takže jako aspoň to. Ale pak jsem musela chodit a takové naštěpovala jedno, ježiš, já se v těch v odborných názvech nevím, jestli to je psychiatr nebo nějak takové. A byl to fajn pán a jeho podle mě taky znáš. Jmenuje se právě, že tak jako Procházka. A... Jirka Procházka, jo, jo, jo. Psycholog, psychoterapeut. Psychoterapeut, jo. A dlouhý vlasy. Jo, přesně to je on. Zdravím Jirku Procházku, tady divák. A jako u něho to bylo jako skvělý, ale zároveň to bylo takový, že já jsem mu to jako všechno jako vysvětla už na první session. A pak jako jsme se neměli už o čem skoro co bavit. Jako na té druhé jsme to už takové jako strašně prodlužovali a pak, když jsem tam byla po třetí a po čtvrtý, tak to bylo fakt takový, že jsme se neměli už o čem bavit. No. Že jsem mu prostě řekla, jaký je teďka můj život a takové, takové. A nakonec jsem teda šla zpátky jako Procházkovi s tím, že jako jsem tady chodila ty věci sessions a že podle Jirky Procházky, že jsem jako v pořádku a takhle. A tím pádem blokátory jsem dostala v červenci a pak jako hormony v srpnu 2000. To je taková Procházková specialita Ivo Procházky, že dává nejdřív blokátory nějakého jako důvodu. Slyšela jsem jako tevin teorii, že to je kvůli tomu, aby se zjistilo, jestli nejseš jenom úchyl třeba. Jakože když prostě budeš bez testosteronu, jestli si to náhodou nerozmyslíš. Normální je rovnou prostě najet na blokátory testosteronu a estrogeny současně, jo. Já jsem to takhle měla u Fivkový a všichni to tak dělají. No.
To je prostě nějaká, to je zase nějaká úplně jako procházku v úlet, tohleto, jo. Aha. Jako já si dokonce pamatuju, že ty 4 týdny potom, po těch blokátorech jsem se docela cítila, jako, ne psychicky blbě, ale jako viděla, jako začaly mi vypadávat v silném, jako docela vlasy. A taky jsem měla strašný problém s lupama. A jako fakt jsem se do toho docela bála. Ale pak, jako když jsem začala ty hormony, tak se to najednou úplně všechno spravilo a dokonce se ty vlasy úplně jako mnohem zlepšily. Ale jako po těch 4 týdnech jsem se docela jako fakt toho bála. Tak a prosím tě, ty jsi teda jeho procházka je prostě známý tím, že se u něj lidi musí slíkat. Mm-hmm. Což jako by v pořádku není. Bylo na to mnohokrát upozorňováno. A v té role toho sexuologa by si tohle nikdy neměl dovolit. On to dělá. Je otázku, jestli to je pod nějakým jako dobrým úmyslem. Mm-hmm. Je zajímavý, že to dělá jenom někomu. Tak to já vím zase. A ví to třeba i ten Jirka Procházka, který jsme tady zmínili. A ví se to prostě. Mm-hmm. Já jsem mluvila se spoustou lidí, kteří tohle u něj zažili, byli jim to velmi nepříjemný. A byl na to upozorňován mnohokrát. Dokonce seděl ve vládním výboru pro sexuální menšiny v době, kdy byla zmocněnkyní pro lidská práva Helena Válková, tak tenhle ten Procházka tam seděl. On teda mezi gay má jako super pověst, jako že udělal toho strašně moc pro osvětu a tak, ale mezi trans lidma má pověst úplně příšernou. On tam seděl v tom výboru a ten výbor připravoval strategii vládní. Myslím, že pak nakonec jako se nestihla nějak úplně doschválit, protože se změnila sněmovna a tak. A tam prostě, teďko tady dám, když tak do titulku, co tam bylo za prostě odstavec z jedné té části, ten dokument má asi 100 stran. A v jedné části tam byl tenhle ten odstavec, který vysloveně jako říká, že jako je nepřípustný fyzický kontakt při sexuologickém vyšetření. A on v tom výboru seděl a tohle ten odstavec musel jako mnohokrát vidět, promítaný na plátně, musel ho číst mnohokrát, jako schvaloval se tam, probíral se tam vzoru na že nemůže tvrdit, že jako neví. Přesto to dělá dál, jo. A je to prostě něco jako naprosto jako nepřípustného. To právě, jako s tím souhlasím. Já jsem jako také doufal, že se tak nějak to vyhnu, protože jako já jsem mu říkal i o mý jako historii, co se jako stalo. A jako já to tady nechci jako přímo zmiňovat, ale je to prostě vážná osobní věc a myslel jsem si, že díky tomu se i jako tomuhle jako vyhnu. Jenže to se nestalo, on to asi jako vůbec nebral v potaz, ale jako v ten moment jsem si prostě říkal, že já už chci ty hormony, že jako udělám pro to cokoliv, že jako prostě jsem prostě zatnula zuby a přečkala jsem to. Ale kvůli té věc, kvůli tomuhle incidentu už jako fakt když se mě na to zeptala nějaká osoba, jestli jako koho bych mohla takhle doporučit, tak jako Procházku říkám, že raději ne, že zkuste tu vrzáčkovou anebo pak turčena a takhle. Procházka ještě teda a tohleto, k tomu se ještě, jestli by ti to nevadilo, jestli bychom se pak tomu mohli ještě vrátit víc do detailů, protože myslím, že jako dobrý o tom začít mluvit. U něj ještě je to, což to už je taková jako ilustrace toho, jako toho celého systému, jo. Že prostě, když jdeš k Fipkový nebo k Vrzáčkový a objednáš se na 11.30, tak jdeš většinou třeba v 11.33 na řadu. Je. Procházka si objednává všechny lidi na 6.30 ráno. Ty lidi k němu jedou třeba z Jihlavy, jedou k němu přes půl republiky, musí vstávat nebo musí si hledat ubytování. A pak se tam všichni sejdou v 6.30 ráno a čekáš třeba 3 hodiny, koukáš do zdi prostě v čekárně. Jo, a už jenom tohle to jako vytváření tý toho, ta neskutečná arogance moci, jo, jakože ty už tam prostě přijdeš po tom vyškem rání, tam teda vysedíš si ty 3 hodiny a pak když ti řekne slétněte se a začne tě osahávat, tak to prostě vydržíš, protože prostě chceš ty hormony, máš tohle za sebou, víš, že bys jinde musela čekat další půl rok na dalšího a on toho prostě zneužívá a to, že to dělá jenom některým lidem. A to, když se pak koukneš na to, komu to dělá a komu to nedělá, že v tom vidíš takový určitý pattern, je to strašně těžký v tom ten pattern nevidět. Jak to probíhalo? Jestli teda
Jako já si to nevadí, jako upřímně, já si ten den jako už moc jako přímo nevybavu, ani si nepamatuju, jak, jestli jsem tam čekala dlouho. Ale jako je pravda s tím, že on ani jako přímo neříká jako pacientům, jako tím klientům, aby jako přišli přesně jako na 6.30 nebo nějak takové, ale spíš právě, že spíš ta sestřička, která tam je, tak jako jim tam, on prostě nemá oficiálně jako diář na to, kdy tam, kdy, kdo má přijít a takhle. A funguje to tak, že prostě sestřička a ti jako řekne, no tak přijďte před 8 a většinou lidi tam jsou od 7 a takhle. A já tam právě vždycky chodím každý týden jednou na ty hormony, na tu injekci. Já jsem pro mě říkal 6.30, možná to bylo 7.30, no, ale prostě jako... Oni tam oficiálně otevírají v 7.30, ale... Pojinka je stejná. No, no, přesně, jako, jak se jako říká, někteří fakt jako dojíždějí. Jednou jsem tam dokonce slyšel, že jedna paní tam dojížděla z Brna. Mm-hmm. Takže jako a byla tam... Já myslím, že i třeba z Uherského Hradiště tam někdo jel. Právě, no. A jako je to dlouhá cesta, že jo? A jako... Těch lidí vždycky, jako když já tam většinou chodím v úterý nebo v pondělí a jdu tam na tu injekci, takže jako relativně jsem tam během 5 minut jako už jdu pryč. Ještě ale... další věc, že on nutí lidi tam chodit osobně, když může jenom posílat recepty. Když už jako k tomu chodíš, jo. Tak mu tě nutí tam to jít mě... a čekat ty hodiny. Prostě. Jo, to docela jako nechápu, že jako v tom, protože já například chodím k endokrinologovi a já teď už mám problém se štítnou žlázou a on mi vždycky, jako sice k němu musím chodit, ale většinou je to jednou za půl roku. A on mi prostě pošle vždycky recept. A já například nechápu, proč jako on nemůže posílat recept. Mm-hmm. Ne, musí tam ty lidi přijít a 3 hodiny tam sedět a koukat do zdi, protože aby nevím. Jako taky to nechápu. For no reason. Prostě jenom aby arogance moci. Jenom jako, protože proč? Protože pro něj ty lidi jsou úplně jako kusy, jako... bezcenný jako kusy masa, který on si tam jako vyšetřuje. Jako. Asi jo, no. Jako, já to taky nechápu. Ta sestřička tam občas jako, alespoň jako přijde mi, že ty obě sestřičky jsou jako skvělý. Chovají se k trans lidem úplně skvěle a jako žádný misgendering tam není a takhle. Ale právě, že taky jako se občas jako snaží pomáhat, že jako když tam není pak už jako čas, jako, když tam jako procházka už nemá čas, tak ona tam pak jako přímo jako řekne těm lidem, že pokud ho jdou jen na recept, tak jako může to jeden jejich kolega prostě jim dát ten recept. Ale jako je to pořád takový strašně, přijde mi to úplně jako takový strašný, jako jak kdyby to bylo prostě, já nevím, ordinace z 80. let nebo nějak takové, strašně komplikovaný a přitom tady jako už máme 20. let a 21. století, jako prostě ty recepty si můžou vyřešit přes ten recept a všechno to. Odpočili jsme teď od toho slíkání, takže jo. Tě k tomu vyzval? Ozvala ses nějak? Nebo? No právě, že v ten moment, jako já jsem prostě nepřímo zamrzla, ale jako v ten moment jsem si prostě jako, na mě to moje ta kámoška sám jako říkala, že tím tak jako musela projít. A já jsem pořád jako nějak doufal, že se z toho vymlíknu. Ale jako nakonec prostě... Řekla jsem třeba, že nechceš? Jsem jako... Ne přímo. Jako já jsem říkala... Já už ani nevím, co jsem řekla. Pamatuju se, že jsem podepsala ten papír o tom, že prostě beru všechno na vědomí, co ohledně těch hormonech, jako o těch změnách a takhle. A pak najednou jsem si, jako celou tu dobu jsem si říkal, hele, tak to je skvělý, on se mě na to nezeptal, tak tím pádem jsem se z toho vyvlíkal. A najednou prostě, když už jsem si myslela, že už je konec, tak to na mě jako najednou prostě, podepsal jsem mu ten papír a všechno tohleto. A najednou prostě na mě vyvrhl to, že no, tak ještě tady musíme udělat pro vás asi trošku nepříjemnou, ale... nutnou fyzickou prohlídku. Nutnou ne, jo, to je jako, tak to je potom v tom případě ti lhal. Jako jo, no, ale jako, já jsem prostě chtěl ty hormony, ale jako, mně se to taky nelíbilo, jako fakt jsem se cítil úplně hrozně a jako, bylo to prostě strašný s tím momentem. Prostě sahal na tebe? Jo. Ale jako, on je docela divný, že takže jsem to ani jako moc lidem neříkal. Měl právě, že mý přítelkyně a takhle. Ale jako bylo to fakt jako nepříjemný. A snažila jsem se pak prostě na to nemyslet. No, že jako prostě, no tak mám hormony. Snažila jsem se spíš právě, že myslet na ty hormony, jak jsem jako s tím jako šťastná a takhle.
Takže jako tohle to všechno ostatní jsem se snažila z té hlavy prostě najednou dát trošku. A znovu, dělá to v rámci sexologického vyšetření a to je naprosto nepřípustný, aby se dotýkal lidí. Jo, i když prostě zažalovat ho nemůžeme, protože je to, protože má ještě atestace jiný, při kterých jako osahávat může, ale na rozdíl třeba od toho Cimického, ale jako pojďme o tom aspoň začít veřejně mluvit a pojďte se, kdyby to k němu na to vyšetření máte jít, tak se pojďte ozvat, že si to nepřejete. Ať vám písemně dá prostě, proč to dělá. Jasně. No, mě to se předtím nenapadlo. Jako já jsem prostě... Jako hlavně já jsem dostala strašně obrovský strach po tom, co mi jako poprvé neuznali ty hormony, tak jsem jako prostě musela čekat půl roku na ně znovu. A jako já jsem se prostě bála toho dalšího čekání. Že jako kdybych se nějak stěžovala nebo něco, tak jako najednou bych je prostě nedostala, nebo by mi je zrušil, nebo něco takového. Tak toho jsem se jako trošku bála. No. Jak to dlouho trvalo, ta nepříjemná věc u něj? Zase jako dlouho tak ne, ale řekla bych tak do 5 minut, nějak tak. No. Já si to fakt jako už takhle moc nepamatuju, jenom prostě vím, že to bylo celý tělo a prostě pak i šáhal na mě. Což jako byla ta nejhorší část. No. Hele, já ti moc děkuju, že jsi to tady řekla. Vím, že to je jako obrovský vykročení z komfortní zóny, ale že prostě Ivo Procházka je predátor. A je to potřeba to začít otevírat tohle téma, že to není v pořádku. A ať udělal pro, já nevím, gay komunitu první, poslední a pro prostě gay aktivismus, tak tohle je prostě skandál. A je to strašně rozšířený fenomén, stěžuje si na to spousta transholek a spousta z nich z tohohle toho vyšetření byly otřesený. A není to OK prostě. A ještě, když ti lže, že to je nutný, to je prostě opravdu jako neskutečný. Dobře, tak teď jsem se rozčílila. A můžeme popojet dál. Začala si brát ty hormony, no a jak to bylo potom? No, pak jako fakt začala postupně nastavovat jako ta euforie z mýho těla. A jako prostě začala jsem si uvědomit, jak se mi změnily i vlasy. A dokonce... Kolik ti teda bylo let, když jsi začala brát ty hormony? Jo, to bylo v srpnu, takže mi bylo... 23, 24. 24 a pak těsně, no pak hned na to 25. No. Mm-hmm. A jako já jsem naštěstí, jako já si fakt jako myslím, že jsem měla obrovský štěstí vůbec vůči mý původně jako pubertě, že jsem... Mě například nikdy nevyrostlo celý plnovous, nebo jako pořád si myslím, že jsem relativně i jako při tranzici vypadala trošku jako femině a takhle. Takže za to jsem byla jako hodně ráda. A i tak jsem jako chtěla prostě co jako nejdřív, protože jsem si těsně před těma hormonama jsem si například začala všímat, jak mi začaly najít růst nějaký další jako chlupy jako na těle a takhle. A najednou prostě na těch hormonech to úplně přestalo. Spousta těch chlupků prostě zbylo a takhle. Takže jako to bylo úplně skvělý. Pokožka se mi taky změnila a pak ty vlasy. A vlasek se mi stalo i něco zvláštního, což jako docela nechápu. Já jsem předtím měla úplně hnědou barvu, jako brunet. Ale občas jako teďka vidím, že nějaký vlasy jsou úplně jako blondětý anebo jako nějak, teďka nevím, na jakém boku. A už tam mám takovou jako sklonku, jako, takový jako by melír blondětých vlasů. Mám to teďka možná v tom, co se není moc vidět, ale jako spíš jako, hlavně jsem to viděla v létě, když byl Prague Pride. A všimla si právě, že to moje přítelkyně. A to mě jako celkem jako překvapilo. Jako já jsem se původně sice jako narodila jako blondýnka, ale pak jako prostě od 10 let mi ty vlasy stmavly. A takže jako ty změny byly úplně úžasný. Byla jsem za to strašně ráda. A to mě ale překvapilo. Přibrala jsem hodně na váze. Mm. Že jsem dokonce za ty 4 měsíce po hormonech přibrala 10 kilo. A teďka to právě že schazuju, už jsem schodila, myslím si, že 8 nebo 9 kilo. Ale i tak, jako prostě to tělo se úplně jako změnilo, najednou prostě mám boky a takhle. A to je prostě něco, co mě dělá jako fakt takhle šťastnou, když se najednou. Jako pak v poslední době jsem měla obrovskou euforii, když jsem se koukala do zrcadla, jak takhle vypadám, že najednou
prostě jsem to dokázala, že jako to, co jsem si myslela, že jako v pubertě, když jsem si uvědomila, že jsem trans, že to nikdy nedosáhnu, tak najednou prostě to teďka žiju. Takže to je úplně skvělý. Šli co rodiče? A, tak já mám mámu, ale máma na to reagovala úplně skvěle. Já jsem jí to právě že řekla, když jsem měla s narozeniny, 24. narozeniny. A já jsem právě, že je slova, no slova. Prostě jsme byli s tím dvýma mýma kámoškama, o kterých by the way, jmenuji se Natálie a Anča. A ty prostě to bylo ještě předtím, než jsem oficiálně byla u Procházky, ale prostě jako zkoušela jsem tam různý jako holčičí oblečení a takhle. Ale prostě jsme se bavili o tom, kdy to jako řeknu mámě, protože že jo, když už jako tenkrát jsem to měla, sice jsem u Procházky nebyla, ale už jsem měla potvrzený termín, že tam v prosinci mám jít. A jsem narozeně měla v říjnu. A pak jsem jako přišla trošku s kocovinou zpátky domů k mámě. A řekla, jako rozhodla jsem se, že jí to prostě jako řeknu, že jako trošku se cítím blbě, tak jako ať aspoň mám tu kocovinu nějak za mnou, nebo nějak takové, pokud to bude fakt hrozný. A jako máma na to reagovala úplně jako mnohem lépe, než jsem i čekala v nejlepším možným scénáři. Reagovala úplně na to skvěle, jako prostě přímo jako řekla, protože by mi to mělo vadit, když jako trans lidi jsou stejně lidi jako ostatní lidé, že jako prostě jenom prostě já už se přesně nepamatuji, jak byla takovou řeč, ale řekla něco ve smyslu, že jsem prostě narodila ve špatném těle, ale jinak jsou to stejně lidi jako my. A to, jak, pak jsme se takhle jako bavili docela dlouho a jako fakt prostě úžasná konverzace. Najednou se mi strašně ulevilo, protože já jsem se fakt toho strašně bála. A jako dokonce v té době, já jsem si jednou takhle tajně prala prostě prostě ženský jako oblečení a takhle. A pak jsem to dala do sušičky. To bylo ještě před tím, než jsem mi to řekla. Ale já jsem to zapomněla z té sušičky vyndat. A jednou taková jako prostě máma přišla domů a hned se prostě dívala, proč je tady jako holčičí oblečení. A no, to jsem právě pro kamarádku, už jí pokazala kvrčka. Tak jako tenkrát mi to jako uvěřila. Ale pak jako, když jsme se o tom bavili, takže to oblečení bylo tvoje. A já jo, bylo. A nakonec ta konverzace jako zakončila docela takovým vtipným vtipem, že prostě mi řekla, že no, před 24 lety jsem chtěla holku, tak teďka se mi konečně po 24 letech splnil sen. Tak to je hezký, zdravíme maminku. Kdyby chtěla maminka sem taky přijít pozdílet, protože já teď točím i příběhy rodičů, tak ráda, tak já se když tak zeptám. Zeptej se, já si myslím, že se asi bude koukat, ne, na tohleto. Já jsem jí to ještě tohle co teda neřekl, ale jako právě, že jí to chci říct, až to teprve to video. Až to bude, až to budeš mít to, takže to maminka asi uvidí nejspíš, takže i já jí tímhle tím zvu. A pojďme se ještě zastavit u toho Siemense, tam si teda prožila ten coming out. Jaký byl teda coming out v práci? Povídej. Jak to bylo docela takový strašně hektickým, protože nejdřív jsem to řekla svýmu šéfovi a my jsme v té době všichni a prostě, že jak byl covid, tak jsme byli permanentně na home officeu, takže jako šéfovi jsem to prostě řekla přes náš společný meeting, který jsme vždycky měli za 2 týdny, což byl one-on-one meeting. A tenkrát jsem mu to řekla, to bylo někdy na začátku prosince a zároveň jsem ho jako požádala jako o pomoc, že až bude týmový meeting, tak jestli by tam mohlo být a mohl by mi tam jako trošku pomoct s tím coming outem a takhle před týmem. A my jsme tam měli meeting, že ten pracovní meeting se strašně táhl, strašně táhl. Jako většinou naše ty pracovní meetingy se dokáže táhnout i prostě na 2 hodiny. A jenže on už někam musel jít na jiný meeting, takže jako se mi omluvil a tím pádem jako řekl, když tak to můžeme přesunout na další týden, že já už jsem si řekl, to já už na to kašlu, to prostě řeknu. Tak jsem tam takhle jako čekal, než jsme dořešili všechny ty pracovní věci, takže jsme to jako všechno dořešili a pak jako a v podstatě jedna a naše jako neoficiální šéfka toho týmu, jako prostě taková ta lídrině toho týmu se jako pak jako zeptala prostě, jestli někdo něco má. A já, no, já něco mám. Já bych jenom chtěla říct, že jako v podstatě
tady jsem, chci udělat svůj coming out o tom, že jsem trans. Ten meeting byl online nebo živě? Právě, že byl, on, jako, byl to přes Teams meeting. Přes Teams, prostě online byl. Jo, byl přesně. Jako face to face. Právě, my jsme právě, že byl ten COVID, takže jsme byli na tom home office. Takže bylo to strašně takový neosobní, že jo. A najednou prostě, když jsem jim to tam všechno řekla, tak jako pro ně to byl docela šok. Ale jako reagovali na to jako v pohodě, že jako prostě jo, aha, no tak to je v pořádku. A pak jsem jim zeptal, jak mě mají jako oslovovat, tak jsem jim jako říkal, že Ashley. A oni vrhu tak jako začali. Sice jako pak z začátku ty první týdny, občas tam jako někdo spletl nebo nějak takhle, ale jako to doslova byly jenom ty první týdny. Pak už jako, a navíc to byly takový, víš to, trans člověk pozná takový, když někdo se splete jako doopravdy omylem, že na to není zvyklý, a když se někdo jako splete, ale zároveň je to taková, že je to naschvál, že jo. Člověk to prostě pozná. Takže jako s kolegama to bylo pak úplně v pohodě a postupem času všechno v pořádku. Jakože... Prosím tě, co takový ty e-maily, jména prostě v těch systémech interních? Jo, no to se trošku řešilo blbě, protože v té době jsem ještě, že jo, neměla oficiálně to změněné jméno, takže jako v té době, a vzhledem k tomu, že my pracujeme pro všechny ty jako zaměstnance Siemens po celém světě, tak jsem se ještě jako musela podepisovat jako mým deadnamem a takhle. A to bylo jako, trošku mě to vadilo, ale jako chápala jsem, že vadí. On to někdy jako není nutný, jo? Spousta těch firm, když nemáš to jméno oficiálně změný, tak když jsi v téhle životní situaci, tak ti ho všude změní, kde to jako není nutný. Jo? To znamená, že pokud by si za toho zaměstnavatele podepisovala smlouvy nějaký, tak to je jiná. Jo? Samozřejmě pracovní smlouvu máš to starý jméno, ale není důvod, aby e-mail si neměla na nový jméno a aby si třeba v podpisu e-mailu byla s novým jménem, když to není žádná jakoby... Žádný právní dokument. Jako jo? Pamatuju si, že změnila jsem, jako, co se týče jako prostě té databáze, tak tam jsem tam měla to starý jméno. A pamatuju si, že e-maily jsem podepisovala jako Ashley a pak moje starý deadname příjmení, který jako už nemám. Protože v té době jsem ještě neviděla, jaký si nový příjmení vezmu, protože jsem rozhodně, jako já jsem věděla, že nechci mít to svoje příjmení, který jsem měla. A nechtěla jsem mít český příjmení z toho důvodu, abych nekončila na U. Chtěla jsem prostě cizojazyčné příjmení, takže pak jsem si jako vybrala Hirsch. A pamatuju si, že jsem měla to od toho období, když jsem se tam teda podepisala jako Ashley a pak moje předchozí deadname příjmení. A pak, když jsem si změnila to jméno, tak jako to celkem bylo rychlý. A to mi jako změnilo v té databázi úplně všechno, pak jsem jenom musela obvolávat našich jako německý klienty, pro který v podstatě dělám ten servis a jako ten software asset management, tak jsem jim tam jenom musela oznámit tu změnu a ty byly tak jako úplně v pohodě a v té době mě taky jako brali jako ženu, i když mě nikdy neviděli v reálu a takhle, takže jako úplně skvělý. Pro ně to ani jako nebyla žádná velká jako věc, že jako prostě oni to hned vzali. No ok, tak jako přejeme hodně štěstí a takhle. Takže to bylo jako skvělý. A jediný problém byl s mojí e-mailovkou. A taky s tím, že v té databázi tam mám sice změněné jméno, jenže tam taky je i ta jako značka toho pohlaví, že jo? Jako, jak je ta značka jako muž a pak byl žena. Tak to tam mám pořád, tak to starý. A to jsem se ptala na HR, jestli se to dá změnit. A oni mi bohužel jako řekli, že tohle to se... ještě nedá změnit, dokud prostě nejsem úřední, pokud nemám úřední změněné. A jako ono, to tak... je, ono to je v těch systémech kvůli sociálnímu pojištění, no, právě, no. Který to potřebuje vědět, ale zároveň není potřeba, aby tenhle údaj viděl nikdo jiný než ty a to HR. To znamená, jakoby ty v tom HR tenhle údaj můžou vidět, ale neměl by ho v té firmě vidět nikdo jiný. Jako, to mi tam jako přímo takhle neřekli, že? Ale jako zase jako tohle, co jsem úplně tak neřešila. Pak druhý problém spíš byl mojí e-mailovku, protože naše e-mailovky by vytvářely na naše jména. A jako normálně vytvořenou e-mailovku by nebyl problém nebo změnit. Takže problém byl to, že já mám spoustu takových jakoby účtů vzhledem k tomu, co jako spravuju, jak vytvářím objednávky nebo dělám v různých jako programech. Tak tam mám svoje přihlašovací údaje, a který jako nespravuje Siemens, který jako prostě spravuje třetí strany a takhle. A vzhledem k tomu, že těch účtů takhle mám strašně spoustu, tak by to bylo fakt strašně hektický.
Takže jako já jsem se nakonec rozhodla tenkrát se šéfem, že si tu e-mailovku starou sice ponechám, ale jako v Outlooku jsem tam vystupuje jako moje nové jméno, že tam je prostě Ashley Hirsch a takové všechno v pohodě, ale ta e-mailovka samotná tam je s tím deadnamem. A to teďka jako taky budeme měnit, jako plánuju to měnit, protože já například jako chci projít operací a už ji dokonce mám naplánovanou a jako nakonec to vyřešíme tak, že pro tyhle ty účty budu mít ten starý e-mail a že jako ten company e-mail, že si nechám přes IT vytvořit jako nový e-mail. To může být alias ten e-mail. Můžeš si vytvořit jakoby alias toho a můžou v ti fungovat oba maily na věky věku. Jakoby. No právě, tak jako, že bych už jako ten starý nepoužívá na běžný. A může ti furt fungovat na ty přihlašovačky, jo. A když tam bude jako zaslat zapomenuté heslo, ti to stejně přijde, protože to bude jeden účet. Přesně. Může být buď jako forwarding, nebo to můžou být aliasy. Právě no. Ale jako to byly jako fakt už takové věci, které jako nebyly jako zase také jako hrozný, že jsem to prostě jako v práci fakt jako nemám žádný strach jako o nějakým jakoby a jak se tomu říká, že by mě někdo prostě jako vystalkoval a takhle. Takže jako v práci mi to jako nevadí. Jako v osobním životě by mi to vadilo nejen víc, než jako takhle v práci. Ale jako prostě vím, že jo, je GDPR a všechny tyhle ty věci, že jako tohle to, kdyby... Ten na nás na Translady nějak jako neplatí, jsem zjistila, jako, že tam není problém jako svůj jako nejintimnější problém všude sdělovat, jako musíš. Jako oni, spousta lidí to ani jako takhle jako neví. Nebo jako spíš se jako, víš co, když hlavně pracuje s těma cizincema, tak oni ani nevědí rozdíl mezi těma jménama, že jako oni nevědí, že jedno to jméno je mužský a to druhý je jako ženský. Takže jako oni to ani jako takhle nevnímají, že jsem trans. Jenom prostě si říkají, no tak trans. A to je i výhoda toho mezinárodního právě, no. Prostředí a no a už je i běžný si psát dneska v těch firmách jako ten, ty pronouns a tak. Právě, no. Ashley, já bych se tě na závěr ještě úplně, protože už se bavíme přes hodinu, ještě zeptala, zmiňovala jsi tady přítelkyni Zavlíčkova Brodu? Jo. Zavlíčkova Brodu. A myslím si, že to je taky takový jako důležitý téma, o kterém mluvit, protože to je takový velký strašák, ty vztahy pro lidi, co do tranzice vstupují, že jo, mají strachy, jestli prostě mě někdo bude mít rád vůbec a jako co bude, jak bude, tak jak jste se seznámili? Jako bylo to už po tranzici nebo před? A bylo to v podstatě průběhu té tranzice. Průběhu. A poprvé, já jsem jí poprvé dokonce viděla na tom Reclaim Prideu. Aha. A ona tenkrát... To byl ten na tom Hradčanském náměstí? Jo. Přesně tak, jak se tam měla ten proslov. Tam měla proslov pod nohama Tomáše Garrigua Masaryka. Přesně tak. A právě, že když jsme už po tom pochodu došli na tu finální destinaci, tak jako, že jo, spousta lidí se tam usadilo v tom parku a takhle. Já jsem tam byla právě, že jsi měla kámoši. Já jsem nemohla, já jsem měla jenom proslov a pak jsem jela do Karlína, kde jsem moderovala Pride Voices. Tak to jsem měla plný program. Já jsem plný program, já jsem vůbec nemohla nic ten den. Já jsem udělala proslov a jela jsem pryč. Já jsem se neúčastnila toho průvodu, bohužel. Jasně. Mrzí mě to. Ale každopádně my jsme se tam pak jako sedli a já jsem tam jako s kámoškama a já jsem tam pak viděla různý skupinky dalších jako lidí, který jsem znala jako z Twitteru. Tak jsem je šla pozdravit a takhle. Tenkrát jsem se právě že všimla mý budoucí přítelkyně, tenkrát Annie. Jmenuje se jako Annie. A ona měla strašně krásný modrý vlasy, dlouhý. A jako prostě jsem si říkala, tyjo, ty vlasy jí fakt jako sluší. Ale jako vzhledem k tomu, že ona sice byla ve skupině s pár lidma, se kterýma jsem se já už bavila, ale tak já jsem musela jít zpátky k týmí skupině a tak jsem jí ani nepozdravila a zároveň jsem ani jako nevěděla, jako, co bych jí jako nějak takhle řekla. A pak jsme se právě že viděli, myslím si, že to byl týden na to, a byla drag show, kterou právě pořádal tenkrát a ten kamarád Krištofa. A tam jsem jí viděla znovu. A opět jsem tam byla s jinou skupinou lidí, ale no, ona tam právě že byla se skupinou lidí, se kterýma jsem opět se znala. A po pár gin a tonicích takhle večer jsem se k ním připojila a prostě jsem jako říkala, že má úžasný vlasy a zeptala jsem se na její Twitter.
A takhle jsme se pak jako na Twitteru chvíli bavili. A pak pak přišla na moje narozky v říjnu a dala mi takový jako krásný dárky. A začali jsme se čím dál víc jako takhle bavit. Viděli jsme se víckrát a nakonec na Nový rok na Silvestra jsme si řekli, že jako se dám dohromady, že to oficiálně i řekneme jako lidem na Twitteru, aby přestali, když tak už něco, jako, že víš, jak fungují drby, tak jako, aby všechno bylo jako jasný a právě, že od toho Silvestra jsme takhle spolu. Nejlepší místo na seznamování jsou LGBT demonstrace, to je daleko lepší než Tinder. Přesně, to jsem si... A tam už víš, že jsou lidi stejně jako naladěný jako ty. Přesně. Ale jako myslím si, že já jsem se osobně s Tinderu měla docela jako sice jako nikdy jsem tam nenašla žádnou jako holku, se kterou bych chodila, ale našla jsem tam spoustu kamarádek, jako prostě poznala jsem tam spoustu lidí, s některými jsem se jako stala jako dobrý kámošky a takhle. Takže jako s Tinderu jsem měla docela dobrý jako zkušenosti, ale jako když například slyším nějaký zkušenosti mých heterokamarádek, tak to je vždycky něco strašného. Jako. Prokletí být hetero. Právě. Ne, tak jako není, samozřejmě, ale prostě jakoby víme. Máme to vlastně paradoxně ve spoustě věcech jednodušší. A co bylo ještě jako takové vtipný, tak jako já jsem i pak jako později zjistila, že ona tě jako právě, že i dřív jako sledovala, ještě aha, předtím, než mě znala. Takže jako takhle, když jsme se jako... Když tak jsem... ahoj, Annie. Když jsem jí tak jako vyprávěla, já jsem právě, že na tom Reclaim Prideu byla jako dobrovolnice a pomáhala jsem tam, že no, měla jsem tam jako pomáhat s organizací toho davu u toho pochodu a takhle. A když jsem jí tam pak jako říkala, že já se tam s tebou sice nebavila, ale pamatuju si, jak jsem jednou byla hned vedle tebe. Ale my jsme tam právě, že měli už na starosti jako jít s tím pochodem a takhle, takže jako jsem tě ani nepostravila. Ale hlavně jako jsem se jako prostě cítila trošku jako trapně, protože pro mě to taky bylo strašně velký výstup z comfort zóny, protože teprve jsem na tom Reclaim Prideu, to bylo doslova jako první týden, co jsem byla na hormonech. A jako takhle jsem si řekla, že rovnou půjdu jako dobrovolník a bylo to pro mě jako strašně hektický den najednou. Ale jako jsme se jako o tobě i jako bavili, že jsem tě takhle viděla zblízka. Tak teď vidíš ještě víc zblízka. Hele, Ashley, já ti moc děkuju. Děkuji. To byl krásný, podivný rozhovor a důležitý věci jsme si tady řekli a i důležitý věci jsme asi odhalili pro diváky a moc děkuju, že si tady dneska sdílela i ty nepříjemné zkušenosti, ale myslím si, že jinak, než se o tom začne veřejně mluvit, tak se ta situace nezlepší, takže... Jasný, ne. Udělala to prostě pro ty budoucí generace. Já ti za to moc děkuju. Děkuju divákům, že to zase s náma takhle dlouho vydrželi. Dejte subscribe a zvoneček, že jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. Lajkujte, šerujte, komentujte. V popisku videa mám, když tak, číslo účtu, kde mě můžete finančně podpořit. A to je asi všechno. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj. A je to super. Děkuju. Nahrálo se to, vidím. Ty jo, no to bude ještě s tím Procházkou. Já z toho udělám i nějaký výřez tady z toho videa, to musím rozmáznout. Jako takhle první, kdo tady o tom takhle otevřeně mluví, že? A ty lidi se bojí, že nebudou mít hormony, ale já si myslím, ty k němu chodíš? No ještě právě, že k němu chodím, ale jako teďka, právě, že teďka v úterý tam půjdu jako na nový léky. A ještě tam oznámím tím pádem, že už mám jako termín operace. A jako pak jako doufám, že už ho tak jako často nebudu vídat, že jako...